Německá společnost Technisat, která se již 25 let zabývá vývojem a výrobou satelitní anténní techniky, představuje přijímač Technistar SIR. Technistar SIR je jednotunerový satelitní přijímač, který byl vyroben speciálně pro potřeby českého a slovenského diváka. S tímto přijímačem získává uživatel veškeré výhody, které produkty Technisat nabízejí. Jedná se například o snadnou prvotní instalaci, automatickou aktualizaci softwaru přímo z družice, prodlouženou tříletou záruku, je-li přijímač registrován na stránkách technisat.cz, jednoduché a intuitivní ovládání nebo novou funkci Fast Scan. Na předním panelu pod odklopnými dvířky nacházíme integrovanou čtečku karet, certifikovanou operátorem Skylink a CI slot, který slouží pro vložení dekodovacího modulu s další přístupovou kartou. Následuje display, kruhové tlačítko pro ovládání přijímače a tlačítko pro zapnutí nebo uvedení přijímače do režimu standby. Na zadní straně přijímače nacházíme konektor pro připojení do sítě, konektor pro připojení antény, konektor pro připojení přijímače do domácí počítačové sítě, USB konektor pro připojení externího pevného disku, HDMI a SCART konektor pro připojení k televizoru a cinčové audio a video výstupy. V balení přijímače potom nacházíme dálkové ovládání, včetně baterií, HDMI kabel, adaptér pro připojení do elektrické sítě a návod k obsluze, včetně záručního listu. Nyní se podíváme na zajímavou funkci, elektronického programového průvodce EPG. Toho vyvoláme stisknutím tlačítka SFI na dálkovém ovladači a okamžitě máme k dispozici televizní program, a to až na jeden týden dopředu. Nyní se můžeme podívat na následující pořady, a to jednoduše stiskem jednoho žlutého tlačítka, anebo na programy na konkrétním kanálu, a to až na jeden týden dopředu. S přijímačem Technistar SIR můžeme vysílané pořady nejen sledovat, ale také nahrávat na externí pevný disk. K tomu můžeme opět využít EPG, a to tak, že najdeme ten program, který chceme nahrát, označíme červeným tlačítkem REC. V momentě, kdy je program vysílán, je automaticky zaznamenán na externí pevný disk. K nahrávání můžeme také využít funkci Time Shift, a to pomocí tlačítka Play Pause. A tato funkce nám umožňuje vysílaný program zastavit, vyřídit například telefonát, a v momentě, kdy se ke sledování televize vracíme, můžeme pokračovat přesně v tom místě, kde jsme ve sledování skončili. Tento pořad můžeme následně uložit na externí pevný disk nebo jej vyřadit. Na začátku jsme zmiňovali funkci Fast Scan. Tato funkce zásadním způsobem zjednodušuje práci se satelitním přijímačem. A díky ní máme k dispozici neustále aktuální programový list. To znamená, pokud operátor Skylink přidá nový program, ten je automaticky přijímačem zaznamenán a přidán do programového listu. To znamená, že ji nemusíme již nikdy ručně ladit. Další zajímavou funkcí, kterou ocení zejména rodiče, kteří dbají na to, jak dlouho jejich děti televizi sledují, je funkce Techni Family. Tu nalezneme v menu, v nastavení pod dětskou pojistkou. Pod dětskými účty, ty máme k dispozici až 4, tedy pro 4 děti dokážeme vytvořit individuální nastavení. Zvolíme
pro vytvořený účet EVA časová omezení, ve kterých můžeme nastavit maximální dobu sledování televize, v našem případě 2 hodiny, a určit čas, od kdy do kdy je možné televizi sledovat. Pro pátek, sobotu a neděli máme k dispozici individuální nastavení. Přijímač Technistar SIR můžeme také začlenit do domácí počítačové sítě a sdílet s dalšími zařízeními v rámci této sítě, jako jsou například počítače, televizory, fotoaparáty a další zařízení. V praxi tuto funkci použijeme tak, že například multimediální soubory uložené na počítači v pracovně přehrajeme pomocí dálkového ovládání a přijímače přímo na televizoru v obývacím pokoji. Přijímač Technistar SIR je vhodnou volbou pro všechny uživatele, kteří hledají jednoduchý, ale spolehlivý přijímač s mnoha funkcemi.